U dobřížské sokolovny, jak se stalo již tradicí, se také letos sešly masopustní masky, aby symbolicky zahnali zimu a přivítali jaro. Maskované sokoly i přítomné obecenstvo přivítal principál a průvod se mohl vydat na cestu. Na vědomost se dává slavnému publiku i všem měšťanům, že dnes, 14. února roku 2015, Jednota Sokolská v Dobříši pořádá slavnostní ceremonii karnevalového průvodu maškar a všelijakých potvor. Ku povyražení mládeže a lidu z prostého zveme všechny staré i mladé ke slavnostnímu divadlu na břehu rybníka Papeže, kam se tento průvod záhy odebéře, aby po vzoru starých Slovanů smrt a zmar ohněm a utopením ze světa zprovodil. Jak bylo již řečeno, ku této podívané jste všichni srdečně zváni. Hurá! Teď mácí ten aplaus. Při první zastávce u radnice pohostili všechny přítomné představitelé města, jak se na správné končely sluší a patří. Děti, kdo si dá komůžky? Tak, děti, děkuju. Pozor na ty rukavičky, ať počkejte. Další zastávky u hostince na růžku a na kopečku provázely tance a všeobecné veselí. Nakonec se průvod dobral k zamrzlému papeži, aby mohl být Bakus řádně upálen a jaro tak mohlo v klidu přijít do kraje.
za dva roky přišlo mě na ženěně. A vzal jsem si já jednu, ne mladu, ne staru, mal jsem s ní len trápeně. A očko malá len jedno, a hamšo, až na to vlala tělo. Hamšo, vlasy malá sivé, že jí malá krivé, zuba ani jedného. A počko malá jen jedno, hamšo, a je na to malá pělmo. Hamšo, vlasy malá sivé, že jí malá krivé, zuba ani jedného. Slámy, na zdárný boj se zlem a smrtí a končím zvání. Smrti zmar a životu zdar. Nazdar! Nazdar! A úplně nakonec sokolským heslem, nazdar! Nazdar! Já jsem ty sokoly skoro neslyšel. Nazdar! Už by to šlo.